Příjemný den, vážení Desenští. Vítejte u dalšího přísunu informací z vašeho města. Hovořit budu se starostou, panem Kořínkem. Dobrý den. Dobrý den všem. A také s panem tajemníkem Lerem. Také vám dobrý den. Dobrý den. Tak a hlavně jsme tady od toho, aby jsme obyvatelům Desné, případně návštěvníkům, předali co nejvíce informací ze života v tomto městě. A začneme na oko odlehčenějším tématem, lehce sportovním, které se dotýká atletického areálu. No, máme toho dneska přichystaného zase hodně jako minulé, takže když jste to nakousnul, tak ten atletický areál, tam si určitě všichni všimli, že se tam něco nového děje. Ne atletický oddíl samotný, ale celé to je přišlo s myšlenkou a vlastně domluvilo si za nějakých podmínek dotaci na kraji, dotaci od města dostalo a budeme tam novou vlastně celou tu boudu atletickou, která tam byla leta a už byla v nevyhovujícím stavu, takže teďka probíhají právě přípravy na stavění nové ty boudy. S tím samozřejmě souviselo i to, že v okolí ty boudy máme ten náš park, který je letitý a staletý, už by se dalo říct, a ta bouda nová, která by tam měla vzniknout, by mohla být ohrožena pádem některého z těch buků, který tam jsou. Takže jsme museli provést nějaké místní vykácení, nějaké úpravy tam, ty zeleně, takže ale je to poměrně dost velkém rozsahu, takže byla to poměrně náročná záležitost a ještě to stále probíhá, ale nějak v součinnosti té místního hospodářství a místních živnostníků se to podařilo nějak zmáknout celkem v rychlé době a myslím si, že to bude úspěšný a že se to podaří. A s touto akcí souvisí také převod majetku? No, jde o to, že v podstatě v současné době ta tělovýchovná jednota sama o sobě nemůže požádat o žádnou dotaci, žádný grant, protože ty pozemky pod těmi hřišti patří částečně obci a částečně patří tělovýchovné jednotě. A ta možnost dřív, teda, kdy se to řešilo formou pronájmu před tou žádostí, tak ta už teď možná není, ten zákon to nedovoluje. Čili pro nás vyplývá to, že bychom samozřejmě jsme navrhovali tělovýchovné jednotě, ať si sama zváží to, jestli by nechtěla převíst veškerý majetek pod město s tím, že město vlastně mělo nějakou garanci za tu činnost celého toho oddílu, to znamená ekonomické stránce a eventuálně by mohlo zažádat o dotace, protože samozřejmě životnost těch povrchů tam končí, toho na tom atletickém stadionu skončilo už dávno a to fotbalové hřiště, ten projekt, myslím, že končí někde za rok zhruba, ta udržitelnost projektu a potom se budeme muset nějakým způsobem vypořádat s tím, že ten povrch tam na tom fotbalovém hřiště bude potřeba vyměnit, obměnit a bude to samozřejmě velký finanční náklad, který by asi město bez toho, že bychom získali nějaký dotační titul, asi nebylo schopný zvládnout finančně. Nebo ta tělovýchovná jednota už vůbec ne. Jo, takže proto jsme jim to navrhovali, takže jsme byli na jejich výroční schůzi a samozřejmě záleží na nich, jak oni se k tomu postaví a kdy to budeme schopni zrealizovat, ale samozřejmě čím dřív, tím líp. Já bych k tomu ještě doplnil jenom to, že my to samozřejmě vnímáme a cítíme tak, že ten sport, ať ta atletika, ať ten fotbal, tady mají dlouholetou tradici a v té atletice opravdu i velké úspěchy, takže určitě bychom ze strany města to rádi podpořili a šli bychom tomu takhle naproti. I když jsme si vědomi toho, že pro město z toho samozřejmě budou plynout další starosti a i finance, ale myslím si, že ten sport a ta výchova ty mládeže, ty dobrovolní trenéři, kteří tam působí, to dělají ve svém volném pracovním čase relativně zadarmo, takže vlastně si myslím, že bychom to určitě měli podpořit a budeme chtít. Jestli bude vůle ze strany té, tak za město se k tomu chcem postavit takhle. Já vám děkuji za spoustu informací k tomuto sportovnímu areálu a když už jsme u převodu majetku, tak město také převzalo další objekt. Ano, v návaznosti na to, že vlastně dlouhodobě připravujeme tady trošku vyřešení toho našeho okolí, toho městského úřadu i úřad samotný bychom chtěli začít tím, že vlastně zboráme stávající výměník a s tím samozřejmě souvisí spoustu věcí, kde parkujeme nějakou techniku a tohle. Takže už několik let zpátky probíhaly různé diskuze mezi Jizerskou porcelánkou a městem o možnosti převodu toho objektu. Už jsme o tom mluvili minule. V poslední době se teda už podařilo všechno dotáhnout do konce a tento objekt těch garáží v Desný 1 jsme už převzali tento týden vlastně, takže nyní vlastně už můžeme přistoupit k tomu, že připravujeme bourání toho výměníku, pan místní hospodářství připravuje plán nějakého garážování a umístění ty techniky vlastně jak v letním, tak v zimním období. Samozřejmě s tím potom nadále bude souviset i to, že vlastně máme i připravenou z minulosti nějakou studii
toho parčíku tady okolo městského úřadu, jak by to mělo vypadat? No, k tomu IPu samozřejmě my plánujeme s nějakými náklady, které tam budou muset být. To jsme si spočítali předtím, nechali jsme si udělat vlastně nezávislou studii, nakolik nás to přijde, ta oprava, takže s tím všim jsme počítali samozřejmě už předtím, než jsme podepsali smlouvu a dohodli se na první splátce, protože tam je to rozloženo do tří částí, do tří splátek po 400 tisících. To znamená, že my víme, že tam budeme muset investovat zhruba nějakých 300 tisíc, aby ten objekt byl v takovém stavu, aby byl připravený na to, aby jsme pro něj několik let nemuseli šáhnout absolutně. To znamená ty nejdůležitější stavební úpravy, je to částečná oprava střechy v místě, kde dříve zatékalo a kde teda je nějaká hniloba, potom nějaká sanace těch stěn, omítek a těch podlah, samozřejmě kam bude ta těžká technika zajíždět. Takže s tím vším my teď počítáme a budeme to teď, máme nějaký harmonogram a počítáme, že v tom nejbližším období těch 3-4 měsíců, znamená do podzima, bychom to chtěli mít opravdu vyřešeno, aby jsme tam už potom tu techniku na zimu mohli umístnit. Takže to se týká toho IPA, což si myslím, že byl jako, takže to bylo velice dobře, že se to podařilo prosadit, že ti zastupitelé slyšeli na ty naše potřeby toho města a že to schválili. Takže to si nesmírně cením a samozřejmě s tím souvisí konečně to, že můžeme pomalinku ten výměník, který tady je, tak můžeme uvažovat o tom, že ho zlikvidujeme. Takže v současné době jsme oslovili několik firem, aby jsme zjistili samozřejmě cenové nabídky, za kolik by nám byli schopni demontovat ten objekt. S tím samozřejmě, že bychom se na tom chtěli co nejvíc podílet, aby jsme ty náklady maximálně snížili směrem dolů. Takže už se rysuje zhruba taková nějaká cenová nabídka od těch firm a taky počítáme, že bychom to do konce roku realizovali. A ta revitalizace, o které mluvil starosta, tak ta byla plánovaná již v minulosti. Byl tady projekt, vlastně dvě varianty projektu, takže k té jedné bychom se přiklonili s tím, že vlastně na ploše toho výměníku byla částečně nějaká parkovací plocha, protože těch míst parkování tady málo a celý by se to tady posunulo a domníváme se tady vlastně mezi úřadem a tím dalším objektem víceúčelným by měl být do budoucna dětské hřiště, které by se mělo posunout právě od ty 614, kde je v současnosti. Jo, takže si myslím, že by to mohlo vypadat časem docela pěkně, ale samozřejmě my chceme něco řešit, ale do toho už vnímáme to, že prostě v tom centru tady ty ulice, hlavně ta poštovní a krátká, že už tam se nevyhovující chodníky, že se nám začínají v některých místech propadat. To všechno vnímáme, ale musíme najít finanční zdroje na to, aby jsme byli schopni nějaký časovým sledu v nějaké periodě časové, která by byla přijatelná, se do toho pustit a opravdu to opravit, ale bude to vyžadovat dost finančních nákladů. Pan tajemník zmínil název víceúčelový objekt. A my už jsme také minule hovořili o víceúčelové budově v sousedství městského úřadu, s ní je také spousta plánů. Ano, ano, tam probíhají, už jsme o tom mluvili minule, přípravy vlastně nové služební městské policie, kde jsme se zase už něco dál posunuli a už je to, si myslíme, tak před dokončením. Ta spolková místnost, ta už tam je připravená taky pro občany a pro různé spolky a zájemce, kteří budou chtít využívat. A samozřejmě týká se toho i předešlé téma, co o čem se mluví, ta revitalizace, protože součástí té revitalizace je i stávající kadeřnictví a veřejné záchodky, které tady máme, které taky by měly být odděleny od toho městského úřadu, který vlastně je to takový přílepek, který není ani pěkný a je to i prasklý, takže to by taky mělo přijít pryč a právě to kadeřnictví samotné by mělo najít prostor taky ve víceúčelovém domě a chtěli bychom taky nějaký prostor na to vyčlenit a začít to postupně co nejdříve připravovat, aby jsme tohle to mohli přemístit. Co se týká těch veřejných záchodků, tak vlastně ve víceúčelové budově ze zadu vlastně tam ty toalety už jsou vybudované. Tam jde jenom o to vymyslet nějaký systém toho přístupu, aby ty toalety byly využívány opravdu k tomu, čemu mají a nevznikaly nám tam nějaký další problémy. Jistě všichni vědí, o čem hovořím, tak máme s tím své zkušenosti. No, takže je to takový plán na letošní rok, je toho poměrně hodně, ale věřím, že se s tím nějak popasujeme a že kdyby se to nepodařilo dotáhnout úplně až do konce, včetně celý ty revitalizace, tak ale aspoň aby jsme to nastartovali a během třeba příštího roku jsme to nějak dotáhli.
A v té víceúčelové budově bychom měli nalézt také společenskou místnost a své zázemí by měl mít zubař? No, s tím zubařem se má situace tak, že samozřejmě potom, co absolvoval výběrové řízení, kdy ho teda komise doporučila, tak s ním proběhlo jednání. My samozřejmě jsme mu nějakým způsobem umožnili to, aby tady měl sídlo. Ten lékař dostal to od nás písemně, on by si samozřejmě chtěl to rozeběhnout tady co nejdřív, ale brání tomu některé skutečnosti. Jde zejména o to, že je tady vlastně rentgenové zařízení, které musí proběhnout znovu atestem, pokud není určitou dobu v provozu, a to všechno trvá nějakou dobu, takže předpokládáme samozřejmě ten nástup v tom červnu, bude se tam muset ještě zpracovat nějaký provozní řád, my budeme muset připravit smlouvu a tak dále, čili, ale jako není ten nástup ohrožený, zatím hovořil jsem s ním telefonicky minulý týden, takže zatím by všechno odpovídalo opravdu tomu nástupu od toho 1. června. Na což teda většina lidí tady opravdu intenzivně čeká, jako hodně lidí o tom mluví a hodně lidí se na to ptá, takže vidíme, že opravdu tu veřejnost hodně jakoby pálí, jo, tenhle problém, takže proto děláme maximum, ale myslím si, že jako urychlit se to asi nepodaří vzhledem k tomuhle, co jako jsem teď zmiňoval. No a jinak v tom víceúčelovém objektu ještě samozřejmě ta městská policie, tam opravdu finišujeme, už se tam pokládají obklady, je pravda, že my tam budeme chtít mít samozřejmě internetové připojení, takže teď řešíme, vzhledem k tomu, jak tady dochází k té rekonstrukci teď těch sítí, tak samozřejmě teď bychom chtěli mít optický kabel zavedený až tam, aby jsme měli 100% pokrytí a 100% jistotu, že to tam bude chodit, a samozřejmě je to přichystané i do těch dalších kanceláří, v případě, že bychom je potom pronajali nějakým soukromým privátním subjektům, tak aby to tam bylo před dnešní požadavek dnešní době, takový, že ten internet opravdu je nezbytně potřeba. No, takže tohle to děláme, počítáme, že ta služebna by se mohla opravdu někde na začátku toho léta už spustit a že by jsme v tu dobu už tam mohli mít teda nábytek a že by se přestěhovala k tomu termínu. Takže to je všechno reálný, tam opravdu si myslím, že se nějak nezdržíme, a k spolkové místnosti, tam je to tak, že v současné době už je tam namontovaná linka vevnitř, teď se nějakým způsobem ještě kupuje nezbytný nábytek pro ty jednotlivé spolky, aby se tam mohly nějaké ty si písomnosti, materiály někde uzamknout, uložit. Takže se domníváme a samozřejmě děláme opravu a repasy nějakých stolů a židlí, tak aby to bylo opravdu pěkný, aby to prostředí vypadalo hezky. Takže počítám, že v takové periodě 14 dnů už ta místnost bude absolutně kompletní, takže se bude moct využívat a budou tam ty lidi mít veškerý zázemí, když je budou chtít využít. Tak když už jsme u výčtu těch upravovaných objektů, tak nelze zapomenout také na objekt, ve kterém vznikly nové bytové jednotky. Tak nejsou to úplně nové bytové jednotky, ale opravené staré bytové jednotky, který vlastně ten jeden byt jsme tam měli rozpracovaný už hodně let. Jedná se o ten dům, vlastně, jak ho lidé ho znají jako textil pana Vedrala. No, my jsme na začátku roku, se nám tady objevili nějaký zájemci o odkup tohoto objektu. My jsme samozřejmě v zastupitelstvu toto projednávali a jsme teda velice rádi, že jsme se rozhodli tak, jak jsme se rozhodli, že tento dům je v centru města, je pěkný, a rádi bychom tam podpořili vlastně jak ten obchod dole, protože už je to vlastně jediný krám, který tady kamenný je, co se, když to teda nejsou potraviny. A takže jsme se rozhodli, že ten objekt si ponecháme, ale s tím, že teda do něj budeme muset nějakou korunu pustit a trošku s ním začít pracovat, aby si to svý pěkný místo zasloužil a aby nám nedělal ostudu a aby dostal to, co si zaslouží taky. Takže ty dvě bytové jednotky jsou postupně, se opravujou, nebo ta jedna bytová jednotka už byla opravená, už máme i nového nájemce tam, už to bylo i předáno, a ta druhá bytová jednotka, ten byt je poměrně velký, takže tam finišujeme, já si myslím taky měsíc, budu říkat do prázdnin, že by ta bytová jednotka měla být hotová, a už tam je taky nějaký, jak máme nějaké informace od bytové komise, tak už tam nějaké zájemce je, takže ho taky pronajmeme v co nejkratší době a budeme s tou budovou muset pokračovat i dál, bude se tam muset řešit i ty společné prostory, chodby, všechno, a v následních letech i nějaké odizolování zvenčí, všechno, aby ta budova
dostala to, co si zaslouží, a aby jsme ji udrželi i pro další generace v tom centru. No, co se týče té druhé bytové jednotky, tak tam opravdu teď už finišují, dělají obklady vevnitř a dělají se podlahy, se vyrovnávají, ale de facto už je tam všechno hotovo. Takže se domníváme, že ten pronájem by byl možný s nějakou rezervou od toho 1. června, což je reálné. A potom druhá věc je samozřejmě, že my teď využíváme ty pracovníky spíš tak, že jak je potřeba, to znamená, když teď to budou umožňovat klimatické podmínky, jak budeme chtít, aby nám udělali třeba něco venku, protože čekáme vlastně, tu zimu je tady dlouhá, takže se vždycky čeká na to a vždycky na jaře se potom provádí takový ty různý stavební úpravy venku, takže asi ty lidi budou muset na nějakou dobu třeba stáhnout někam jinam a počítáme s tím, jakmile bude to horší počasí, takže se vrátí do toho objektu, tak tam si dáváme na ty vnitřní prostory, to znamená ty chodby, kde se budou muset měnit nějaký okna, dělat výmalby, prostě jsou tam nějaké rozvody, které je potřeba zakrýt, je tam potřeba udělat zábradlí, tak aby to bylo bezpečné, aby se tam mohli pohybovat i třeba potom lidi, až budou starší, že jo, protože tam bydlejí lidi v produktivním věku, ale samozřejmě jednou zestárnou. A když už to děláme, to rekonstrukci, jak je potřeba udělat tak, aby jsme i s tímhle počítali. Čili je tam opravdu předpoklad, že do konce léta by ten objekt vevnitř měl být jakoby kompletně hotový i s těmi opravou těch vstupních dveří do toho objektu, takže se domnívám, že to je reálné, jako aby jsme udělali, ale říkám, jsem hrozně rád, že ten objekt se neprodal, jak už to tady zmínil starosta, protože to je majetek a hodnota, která nám tady zůstává v centru a ne všeho jakoby má cenu se zbavit a hlavně nám hrozilo, pokud bychom to prodali, že třeba nám tady vyroste další večerka a ty už tady máme 3-4 a myslím si, že to je špatně takovým krokem. Takže jsem rád, že ta bytová komise to doporučení dala, ty zastupitelé se takhle rozhodli. Myslím si, že takhle nějak bychom měli přistupovat a samozřejmě my máme toho bytového fondu víc, ale budeme si muset vytvořit nějaký fond oprav a počítat s tím, že to budeme rekonstruovat postupně ty bytové jednotky a vrážet ty peníze, investovat je takovýmhle rozumným způsobem. Myslím si, že to je ta správná cesta, na kterou jsme se dali. Důležitou součástí života města jsou také hasiči a i o nich bude dnes řeč. Ano. My jsme to už zmiňovali v našich novinách a možná i v nějakém rozhovoru, že naši hasiči se přihlásili vlastně k předurčenosti k dopravním nehodám. To znamená, že vlastně v případě nějaké dopravní nehody v našem regionu tady v nejbližším jako budou svolávány profesionální hasiči k tomu, aby přijeli jako se svou jednotkou, se svým vyprošťovacím zařízením, o kterém se vlastně dneska budeme bavit, k ty dopravní nehodě a byli nápomocně. My jsme vlastně v současné době vlastně převzali vyprošťovací zařízení, na který jsme dělali výběrové řízení a vlastně dostali jsme na to i částečně dotaci z kraje. Takže to zařízení už tady máme, naši hasiči se průběžně proškolovali, teď jsou těsně před závěrečnými zkouškami hasičskými, teda při proškolení právě tady na tu činnost, tam byla podmínka toho, že ty závěrečné zkoušky tadyhle toho budou už vlastně dělat s tím zařízením, který vlastně obdržíme, tak to jsme teďka obdrželi, takže teď se přichystá nějaký termín těch závěrečných zkoušek, projdou nějakými zdravotními školeními a vlastně počítáme, že od léta by naši hasiči teda měli být součástí ty předurčenosti, že budou teda zváni k těm dopravním nehodám. Jenom to doplním tím, že samozřejmě my tady máme profesionální jednotku, která je tím zařízením vybavená taky, ale myslím si, že to vůbec není špatně, protože jsme takhle připraveni na to, že by mohlo dojít nějaký větší třeba dopravní nehodě, kde těch poškozených vozů bude víc a kde bude potřeba vyprošťovat ty lidi najednou, že jo, samozřejmě. A pokud je to jedno zařízení, tak samozřejmě ty časy se prodlužují, čili je dobře, že ta profesionální jednotka vlastně má v záloze tuhle tu jednotku, která to bude umět a když bude potřeba, tak je bude kdykoliv schopná pomoct. To si myslím, že pro ten region tady je velice, velice dobrá věc. No.